Nazdárek lidi, vítejte u dalšího dílu a u dalšího kusu života našeho Karla Bratra, to znamená The Sims 3, přesně tak. A já mám teď takový, ano, správný pocit. Jo, dobrý, ono se to stoplo. Samozřejmě se to seklo. OK, takže situace v tuto chvíli je následující. Karel je v práci, klábosí s kolegy, což mu evidentně velmi svědčí, velmi mu to jde. Jedna věc, kterou jsem si domluvil po tom, co jsem vypnul kameru po minulém díle, tak je ta, že dneska jdeme na party, bude hard party. Dneska bude dancing and funny. A akorát teda, teď jsem zrovna říkal, nevím kdy a ke komu mám jít, ale prý by se tady měla objevit nějaké psaní a tam by mi to měli sdělit. Všechno to tak i vypadá, že by mě dneska mohli teoreticky povýšit, ale to je opravdu jenom teorie, takže uvidíme, jak to dopadne teďkon, to bude první bod, který mě zajímá pro to dnešní video. No a za další asi, já vám to řeknu teďkon, já jsem se spřátelil s Dianou, takže když se podíváme vztahy, podívejte, oh yeah, tak je to na dobré cestě. A hala, co je? Mít 5 přátel, a proč mi to tady zvoní? A objevilo se jenom, co já vůbec nevím. Mít 5 přátel a mám 2 jenom, jo, 2 přátele. Karel má dneska odpracováno, vydělal si a povýšení. No jasně. Dobře mi. Karel byl povýšen. A teďkon jsme praktikant. Oh, výborně, jsme praktikanti. A navíc dostali jsme prémii 420. Ano, simileonů, co já vím, dolarů, budeme tomu říkat. Karel si vydělává 41 a pracuje od 10 do 6:30. Kájo, hochu, dej si prosím tě tady večeři. Sushi, hej, dej si třeba sushi, on toho může si dát tolik, to je dobré. Takže pracujeme od 10, já doufám, že zítra do práce nejdu teda, protože... Ne. Pořád máme pracovní týden od pondělí do pátku, což je dobré. Což je fajn, protože by mi to... výzkum. Hele, já musím nacvičit výzkum. Charisma. Dvě logiky musím do sebe dostat, jo. No, dobrá. Dvě logiky. No a počkej, teď se mi zobraz tohle. To dáme pryč. Navždy si to budeme pamatovat, ano. Večírek. Již začíná, už jen 1 hodina, zúčastnit se večírku. A tak to je ono, tak je to, tak to funguje. Jdeme na večírek, teď se tam budeme bavit a získáme přátele. Jo, tak to já bych možná, bych si to tam možná, co to tady chce ještě? Koupit něco alespoň za 200 páďo a celoživotní štěstí. Počkej, kolik za tohle dostanu? 500? Za tohle jenom, no tak to je lepší, že jo, protože stejně bych si to koupil. Zlepšit dovednost logika za 1000. Získejte společenskou hvězdičku, tohle taky 1000, to já teď nevím, co si mám vybrat. No, já už vím, počkejte, já vím, stopnout, takhle. No, my mu totiž něco koupíme do té domácnosti, když říkal, že by tam chtěl, tím bychom mu to měli splnit, i když tady není, ne? Je to tak, nebo to nepůjde? Koupit něco alespoň za 200 pade. Má skoro 2000 peněz. Doufám, že tam budou mít jídlo, protože jako mám celkem hlad, ale správný večírek. Na každém správném večírku musí být dostatek jídla. Pro takový hladovce, jako jsem já. Tak, tohle. Protože to je první, co na ten večírek přijdu. Ne, samozřejmě pozdravím, že jo, ale... A pak se vrhnu na jídlo. Počkejte, já jsem se chtěl podívat, že bychom mu teda něco koupili. Něco jako do domácnosti si přeje. Chtělo by to, já bych zainvestoval klidně do nový postele, ale obávám se, že postel, která by mu dávala více uspokojení, tak ta asi stojí až moc hodně peněz. Když se podíváme, dvojitý spánkorošt, jsem se spánkošrot, energie 6. A my teďko máme co? Za postel, my teďko máme tuhletu? Ne.
My teď, co máme teď za postel? To tady ani není v nabídce. Protože mně přijde, že jakoby na té posteli tady tu máme. Nedostatečně dobře spí. Jo, to je ona. Energie 4. To je ona. Energie 4 a tady ta dává energie 6. Úleva od stresu 3. Hele, tohle i úleva od stresu, jo. Jo, tohle taky dává. Sorry. Tak pro prostředí, prostředí by to tady vylepšilo. Ty jo, tak buď to lepší, bude se mu lépe spát, anebo aby se mu lépe vařilo. Ježíš, já nechci. Ježíš, jdi pryč. Jo. Nebo aby se mu lépe vařilo, takže bychom pořídili nový sporák, anebo lepší záchod. To je dilema, to je dilema. Hned na začátek dílu běžná stolice, z placholeta, co je tohle, porcelánový trůn, tak to bude úplně eňuňuňo. Kadění. Počkej, to asi ne. Ještě takovýhle hranaty, to se zase nelíbí mně moc. To je hrozný, to je jak z kosmický tý. Ale potřeba WC-10, hele. A tohle to dává co ještě? Prostředí 3. 975. Přece mu tam nedám pisoár, tyjo. A tohle to? 1250. Ale nezničitelný. Pozor. Tyjo. Já nevím, co potřebuju, jestli spíš ten záchod, nebo sporák, nebo postel. Když tady to se furt rozbíjí, ale zase postel, na tý se víc vyspí, ale zase peníze. To je teda ale dilema toto. To je dilema. Kaš. No, tak jako. Ne, já mu koupím novou postel. Rozhodl jsem právě teď, že mu koupíme novou postel, ačkoliv jo, zbyde mu, hele, 400 mu ještě zbydou, takže tohle prodat, hele, a ještě na tom vydělám. Klepněte na čtečku, abyste prodali delete. Oh yeah. Oh, Don Lehuan. Kolik dává Don Lehuan? Energie 8. Tyjo, tak to je dobrá betla. Energie 6, hele, to dává energie 8, jenže to už budu úplně bez peněz, to si nemůžu dovolit zatím. Nemůžeme si to dovolit, tak mu pořídíme. Počkej, to a to ne, tam nemají lepší pokrývku? Jo, má je. Počkej, počkej. Ježíš Maria, zpomal. Dáme mu tam tady tu modrou. Prej v ložnici, prý by v ložnici. Ano. Měly být spíše studené barvy. A bude mít jako z toho radost, i když to nevidí, to mě teda zajímá. Tak, pojď. Jo, má, nemá, má, zmizelo, nezmizelo, oh, nevím. Jo, my nehrajeme ještě, aha. Zlepšit dovednost logika, to si tam dáme. A co je tohle, to koupejte se bez oblečení? Jo, má. No, Kájo, já si myslím, tohle to se ti bude líbit, až přijedeš domů, hele, a mně teď se chce líbit večírek, počkej, kde? Jo, my teprve cestujeme na večírek, jo. A možná ještě jedna věc, ačkoliv já to třeba mám teď ve sluchátkách trochu víc nahlas, tak a mám pocit, že mi to řve, tak ale i z minulého videa jsem měl trochu pocit, že ty zvuky jsou pořád tak nějak jakoby víc, než by bylo vhodné. Takže to ještě takhle stáhnu. Uvidíme. Uvidíme, co to provede potom ve výsledku. Každopádně, pojď, co to je? To vypadalo jako zub, tyjo, takhle to vypadá jako zub a to vypadá jako, že chce jít zubaři. Ne, dejte si drink, jenže to bych musel dát pryč nějaký tady to větší přání. Nic takovýho, pojď, kde seš? Come on, come on. Aha, on je úplně na jiném místě. Juj. Ano. Karel bratr právě zašel do nálevny, těžký vzduch tohoto podniku bude cítit v nose ještě dlouho. Ano. Tak to je sice fajn, ale já jsem chtěl jít na ten večírek, jako. Ale proč to nejde? Je takhle, on ještě teprve cestuje, jakoby tím domem. To je složitý.
Už? Ježíš, on se nepřevlík. Je, tam bude za nějakýho machra. Jo, už se převlík, dobře. Vítejte, teď už máte přístup do mé rezidence. Pojďte nahoru. Ano, půjdu nahoru. Jed do patra. Nebo tam půjdeš sám? Ježiš, tohle to já to nemám ošéfoven. Patro 10? Nebo už jede? Tak já si nejsem vůbec jistý. Jo, ale vypadá to, že Karel je právě na večírku. Výborný. Karel je právě na večírku, ale někdo tady hraje na pianko. Pianko. Elvira Slayer je tady. Matthew Hemming. Pozdravit celebritu. Ten má 5 hvězdiček. A já mám kolik? Já mám 2 jenom. Co se mnou nebude bavit, si říkám. Co to je? Vůbec ti to nejde, ale na ten klavír. Vůbec mu to nejde. A je tady nějaký to jídlo? Můžu jít normálně do jeho lednice? Asi jo. Tyhle Matthew Hemming má 5 hvězdiček, to je normálně. No, jsem to říkal, hele, kouká na mě. Myslíš si, že ale nejsem špatný, což je dobrý. Musíme na něj udělat dojem, pojď. Minusy. Matthew si myslí, že je Karel nudný, jo. Pokusit se udělat dojem na celebritu. Pojď, promluvit, zmínit se o známém. Ne, počkej. Promluvit si o schopnosti... atletika. Sice nejsem žádný atlet, ale pojďme na to. Hele, ale jeho zajímá hudba. Tak počkej. Udělat dojem o schopnosti... Aha, tady ani není hudba. Tak logika. Budeme ho nudit s tím, že umíme hrát dobře šachy. Ale ani mu to moc nejde teda na tu kytaru jako. Ani mu to, ale další nějaký pán. Vladimír Šlik. Andy Šlik. Šlek. Andy Šlek. Tak nevím. Matthew Hemming. Hele, máme tady... budeme povídat trochu o nějaké... Promluvit si o schopnosti... charisma, Tyve, Karel si, on si myslí, že jsem hudnej. No, hlavně, že ty jsi zajímavý, ty frajere. Ale jako má to doma hezký. Hele, nějaká slečna. Lala Angelista. Lala Angelista. To musím rozjet tady na všechny strany. Počkej. Pozdravit celebritu. Hele, něco se děje. Něco se děje, dobrý. Vypadá to, že jsme na Matthewa trochu. Ježiš, ona se tady asi pomočí, ta paní, nebo co prý. Jo, už utekla na záchod, ale já mám si dát něco k jídlu. Hele, já můžu vlíct normálně do toho. Tak si dáme sushi. A já to zaplatím, ty, já jdu k němu do lednice a zaplatím to, no to je teda for. Dělej, jdi to udělat. A bylo by dobrý, kdyby jako to, se mu to povedlo. No, doufám, že tady nevyhoříme, ty. Moje schopnosti jako vaření nejsou úplně, i když nevím, kde to je. Tady. Jo, 4 kulinářské schopnosti na 4. bodu, na 4. stupni. Level number 4. Karel se chová nevhodně. Ježíš, tak sorry, já mám hlad, ale no. Tak... jsem se chtěl obsloužit, no. Tak co mám dělat, to fakt to nemám dokončit. Já mám hlad. Když on sem nedal žádný jídlo, no, to dokončí, kašli na ně. Pokračovat ve vaření. No on jde taky do ledničky, ale on si taky bere jídlo. Jo, on si vzal něco. Tenhle ospalej, ten on byl nervózní, jenom že to. Tyjo, ale já jsem tak nějaký ospalej, hele. No tak je 3/4 na 2, tyjo. Sushi. Najej se, Kájo. Sice jsi to zaplatil a sám uvařil na návštěvě, tak to je večírek, jo, to je jako party. To jsem, chtěl jsem ten večer, ale oni už jsou všichni pryč. Aha, tak to bych měl jít asi domů, jo. Vy on už taky chrápe.
No jo, tak to jdeme domů. Vargam! Jo, tak jdeme domů. Čekej, já se takhle jenom překliknu. Jít domů, tak běž. Doufám, že mi neusne nikde na nějaký lavičce zase jako minule. Tak ukaž. Jo, teď už. No, moc to ještě nemám zmáklý to ovládání, to je pravda. Spát. Co je tohleto? Jít domů, spát do úplného odpočinku 11:30. No, s kým se mám jako podělit? Ne, ježišmarja, nechci se o tom. Vidíte to jo, prý jsem se choval nevhodně. Tak když má člověk hlad, tak si tam prostě musí něco uvařit, no. Co je tohleto? Objednat pizzu. Jo, takhle, já jsem měl možná objednat pizzu. No, to je jedno. To už je jedno, každopádně podívejme se, jak jsme na tom tady s těma lidma. Hele, Matthew Heming, taky jsem to tam rozjel, dobře. Tady u té ztráci jim Peyton Suzuki. Jo, ta tam byla, to je ta Langa, Lala Angelista. Wayne Bumble. Jo, tady ten, toho nemám rád, no. Už zbývá, ježíš, zase zaplatit účty. No jo, tak já to zaplatím, to je snad jasný, že to zaplatím. Ale... Jo, proto, tohle ta bývalá postel to neukazovala, že mi zbývá ještě, nebo ne, že do toho úplného odpočinku je to do 13 hodin, tak v tomhle možná je ta postel i lepší teda ještě, to jo, dobrý. Tady a zaplatit účty, první, first of all, zaplať účty, ježíš, on má telefon u sebe, jo. No. Nechce se mu z té postele, hele, nechce se mu, to já to úplně chápu, to máš novou postel, dobrou postel máš, tak běž zaplatit účty, to se ti taky bude líbit, a 700 teda no, ano, tak šup, 61. A dáme si dopolední svačinku, kolik je, ono je, aha, tak to možná spíš nějaký wafle, burákové máslo a marmeládu, to bude jíst jako najednou, jo. Tak to si dej teda. Hele, a to mě vůbec tady jako... Simologie, oblíbené věci, oh, já zestárnu za 4 dny. Vztahy... Domácnost, přátelé, návštěv, přátelé, ale tady se neukazuje, možná někde to je, jestli jsem tlustej nebo nejsem tlustý, protože to přece ve dvojce mám pocit, že bylo, že jo, že jste museli cvičit, protože pravidelní oportunita, to je příležitost nějaký zvětší odměr, změnit celoživotní přání můžu, to nechci. Zvládá více úkolů najednou. Ty, to si toho může tolik koupit, jo. Oh, to je dobrý. Tak co? Šup. Běž už něco ze sebou udělat. Tohle to je co, povídat si s někým. Ježíš, zase prostě, no. Sprcha. Takže to budeme muset opravit. A pak to vysušit. Je, to je fakt otravný, tohleto. Je, on to nedokončil. Jo, dobrý. No, vysuš to. Pak si tady můžeš sníst. Tyjo, a je půl čtvrtý, no. Karel vytáhl Francouzák, jasně. Mu to se zaskočilo. A víte, co bychom mohli ještě? Vynést odpadky, to určitě. Ale zavoláme si Míka a budeme... Tyjo, pozvat na rande. To bychom možná mohli. Hele, a i jemu se to líbí, tak jo. Tak pojď. Čup, vynes to, ať ti to tady nesmrdí. A zavoli. Nemá jako k sobě pozvat, protože se s nikým moc dobře nezná. Chudák.
On je takový opuštěný. Tak já nevím, no tak... zavolej si Míka a zatím jenom klábosit, no. Diana Jones je tam, Diana Jones, pojď. Ale mohl by pozvat, on ji nemůže pozvat domů, jo. Tak, o čem si budete povídat? O toustech, jo. Nebo vůzí? Jo, tak to je fajn. No jasně, to víš, že jo. To víš, že jo, vztahy, ukáž. Kariéra. O toustech si povídaj. O toustech, právě jsem si udělal dobrý sírový sendvič, Diana. Co ty na to, dáš si taky? Ježiš, ty tam chceš cibuli, tak to ne. Pičky, dosáhnout úroveň 5, mít 5 přátel, zlepšit logiku a společenskou hvězdičku. Mm-hmm. Jo, já jsem se chtěl podívat, dneska je teda sobota, zítra bude neděle výzkum. Lékařské magazíny si můžete nosit z práce domů, prosím, i kteří doufají ve zdokonování výkladu, je naprosto nezbytné držet krok s nejnovějším na tomto poli. Mm-hmm. On má nějaký... Lékař, to bude asi ono, lékařský bzučák, abychom si teda asi přečetli, předpokládám. Aha. Jo, to se ti líbí, viď? To se ti líbí, no, takhle si s ním povídat, tyjo. Tak ty s ním mohl pozvat domů, nebo na rande, tyjo. Tak přes telefon, to je nudané trošku. Jo, počítač, že by si si chtěl koupit, nebo že ona si koupila nové, jo. Co to je za počítač, prosím tě? Dobrý, tak už to skončilo. Tak si vem lékařský bzučák. Aha. Jo, takhle, tak to není. A tak já si myslím, že to... Dobře, tak to jsem se trošku splet. Prozkoumávat galaxii. Já myslel, že lékařský bzučák je nějaký magazín, který si může přečíst. No nic, no, tak jsem se zase trochu spletl. Prozkoumej galaxii a najdi prosím tě novou planetu. Kolik jsi na tom s logikou? Tyjo. Ptáči zpěvají. Zpěvaně. Mám ze všetkého najradšej. Já půjdu snad zase do baru. A to je divný, že nemůžu pozvat k sobě domů nebo na rande, tyjo. Když už jsme na tom, jsme trošku pokročili. Už tu chci další level. Tak pojď. Najdi nějakou planetu. Jo, pod videem jste se mě minule ptali. Jinak tam díky teda za to přirovnání. Teďkon se omlouvám, ale nevím teda ten nick. Ale někdo se ptal. Na planetu Pluto. Tak planeta Pluto byla, teď nevím kdy to bylo. Je to kolik je to let zpátky? To je jedno. Nevím, fakt nevím, jestli to je 3-4 roky zpátky, nebo možná díl, nevím. A byla vyřazena jakoby z těch oficiálních planet sluneční soustavy. Planeta Pluto už není jakoby planeta, která patří do sluneční, je to prostě nějaká, je to trpaslík, ona patří mezi trpaslíky, protože je hodně malinkatá, no. Takže takhle, takže když počítáte dneska, my jsme se teda na základce jako Pluto ještě učili, že jo. Tam jsme měli kolik, 9 planet, to bylo Merkur, Venuše, Země, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun, Pluto, 9, no, tak dneska jich je 8, jenom. No, tak co? Najde něco nebo nenajde? To asi nebude jako fofr, co? Něco jsme našli! Objevil novou hvězdu s následujícími vlastnostmi. Malá, žlutá, subgigant. Karel ji nyní pojmenuje jako odměnu, získá 140 cimelónů. Od Holmberg-Weidlerovy astronomické společnosti. Aspoň něco, pojmenujeme ji Diana. To je romantika. To je romantika. Diana, OK. Je to tam 140. Pokračuj, když tě si ne... Jo, ty se jdeš učit čachy, no tak to běž. Posím mince jménem... Oni to i vědí, jo. Karel právě pojmenoval hvězdu. Nikdy nezapomene na ty... Oh. Ježišmoj, to je dobrý, romantika. Hele, nikdy nezapomene na to, jak mu krásný třpit té hvězdy připomněl třpit těch milovaných očí. To je bomba, podělte se o tuto vzpomínku, tyjo. No to jo, ty. Tak hele, jsme úplně přešťastní, je energie nula. Počkej, počkej, to jsi ty přehnal.
Škoda, já jsem ji chtěl ještě pozvat. Tady máš co? Dosáhnout úroveň 6? Tyjo, přece to... Jaká je, jakou mám takovou úroveň logiky, dovednosti? Aha, 4, no tak to bude trvat dlouho. A když půjdu někam, tak tu hvězdičku získám... Hele, logiku stejně musím natrénovat, takže já si to sem takhle hodím. Co to je? Smělí astronomové dokáží objevit hvězdy a jiná nebeská tělesa tím, že prohledávají galaxii teleskopem. Váš si mi chce objevit pár hvězd. Já prostě to nestíhám. Mít 5 přátel, tak to dáme pryč a dáme si tam tohle, protože 5 přátel tady asi nezískám, tyjo. Tak necháme ho ještě se učit. Mě zajímají ty magazíny, ale nevím, kde mám vzít magazíny, ale tak to asi zjistím do příštího dílu. Jo, nerozčiluj se u toho, nerozčiluj se, hlavně se nerozčiluj, buď v klidu. Buď v klidu, ježiš, potřeba WC, chudák. Ještě tam, no nic, co chtěl říct. No to je jedno, použít. Použij záchod, pane. Možná by to chtělo, aby si něco ještě snět, no, dát si podávat večeře. Takže když budem podávat večeři, tak co uvaří? Oh. Samý těstoviny, tyjo, to toho teda moc neumíš. Fuj, se zeleninovou omáčkou, špagety. Vegetariánské rolky, no to jsou samý teda dobroty, Dej si burger. Teď spáchne a... Ne, dobrý. To až příště prý. No hele, za chvilku máme další level, i to, vaření. Tyjo. Vaření, to bude mít na 500, jo, daleko víc. No jo, když to vaření se získává mnohem snadněji než logika, no. To je jasný. Takže s každým jídlem, který si uvaříte, tak prostě získáte ten kousek, když to k logice si prostě musíte na to mít čas. Už to sundej. Sundej to. Jo. Blahopřejeme. Máme úroveň 5. Jo. No a dej si, ne? Vzít si misku. Proč jako nechceš? Proč by se ti nechtělo? Dej si... Ale to měl být sírový burger, ne? Sírový burger a je tekutý. Ze sírovýho burgeru je sírová polívka. Sírová polívka... Takže... Děláme, kolik je dneska. Tohle to uklidíme. Sorry, se omlouvám, že tady máš takový smradlavý talíř. Teď se nají ještě... A půjde spát. Jdiš. Jo, půjde spát. Běž spát. Do úplného toho je to do 11 hodin, jo. Tak. A v neděli bych chtěl program. V neděli bych chtěl, abychom... Dělám od 10 do půl sedmí, tva. To jsou všichni dlouhatánský. Já zkusím jí pozvat k sobě, anebo na to rande, ještě jednou to prostě zkusím. To musí vyjít. To musí vyjít. Čekej, já se tam asi netrefím, jo. Už jsem tam byl. Ne. Šup. Tak kolik máme hodin? Jo, takhle ještě. To je dobrý, zabývat se pacientem, jo. Co je tohleto? Sběratelský deník. No, nemáme nazbíráno nic. Koukám, že tady můžu sbírat ty kameny, to mi tam pořád píšete, abych šel sbírat někam nějaký šutry. Tak třeba někdy to vyzkoušíme. Jít sem. Tak třeba to někdy vyzkoušíme. Každopádně nemusíte mi tam vůbec jakoby do těch komentářů psát. Ať... si tam dám cheaty, protože jako... To přece já nevím. Je, já jsem to nedal do ledničky. To nevadí, to zvládne. Přece nebudu hrát tady s nějakýma cheatama, neblázněte, tyjo, to by nikoho nebavilo. Takže nemám tolik peněz, tak o tom to je, ne? A seznámit se s někým novým. Co potom, když už máte 100 000, co tady jako děláte v té hře? Dobrý, no máte auta, baráky a co jako? Vás to baví furt, jo, ta hra potom.
Těžko říct, ty noviny jsem pořád neodhlásil, ježišmarie. Tak tam zavoláme. A řekneme jim, nechte si ty noviny už, nechte si ty noviny, já už to nechci. Ale kde? Služby? Zavolat službu. Zkusíme to, jestli to bude ono. Hřvá na plné pecky. Karel se baví tak moc, až je to skoro... To vidím, jak se baví. Na televizi nekouká, žádná hudba mu tady doma nehraje. Tak. Zavolej prosím tě na ty služby a řekni, že nechceš noviny už. Že když už, tak ale nějaký pořádný jako obrázkový časopis. Že už dobrou práci máš, řekni jim to, všechno jim to řekni. Donáška zrušit. Dostupné finance zrušit, zavolat. Výborně. Tak, to jsem udělal, konečně. No, a dneska budeme tele... Hele, a zkusíme pozvat domů. Pozvat domů Diana Jones. Hele, ono to jde. Yeah, jasně. Samozřejmě budu tam co nevidět. OK, takže má tady sírovej ten. Mám ještě něco udělat. Podává dopolední svačinku, třeba lívanečky si může dát, jasně. Ale tyjo, to tady bude tolik jídla, kdo to pak bude jíst? No, já to s ním. Doufám, že tady nebude fakt tak úplně za chviličku, jak říkala, protože abych to stihnul připravit, jako. Ještě jsem mohl pustit televizi, nějakou hudbu. Come on, Karle. Dělej lívanečky. A Diana Jones právě přijela. Ona má takovýhle fáro, jo. Ona přijela v tom, z práce asi jede. Tak nic, kašli na to. Pojď přivítat. Poodehnat, tyjo. Pozdravit, jasně. A... Přátelsky... přátelské obětí ne ještě, ale, klepy, to by možná... Co je? Ona brečí? Ježiš, oni si podávají ruce, když se zdraví. Přátelsky... Jo, mluvit o pojmenovaném nebeském tělese, o, to bude dobrý. Karel dostal pozvánku na chystaný večírek, já nechci, ježiš, nějaký večírky. Neotravujte mě s večírkama, já se tady takovou seznamuju. Prohlédnout si pozvánku. Neděle v 17.59, no to nestihnu. Předepsané oblečení, místo úzká. Bude to bezva, jo? To jsem viděl, jak to bylo bezva na tom minulém večírku. Ne, díky. Třeba příště. Charisma na dvojce, dobře. Jo, bav se. Přátelsky... obdivovat? Už jí to řek, o ty hvězdě. To jsi měla trochu víc jako říct, ne? Jako, fakt. Smysl pro humor. Říct zábavný příběh, hej, to je vymakaný tady to. Ty rozhovory, osobitě, charismatický, pochválit vzhled, i když přijela pracovním, tak jí to pochválíme, že jako ta modrá je docela dobrá barva. Zaspívej, modrá je dobrá, už je to tak, to by bylo dobré, to tady nejde zaspívat asi, co? Říct vtip pro zasvěcené, vtipkovat o práci, pojď. Karel má dobrý smysl pro humor, takže ostatní budou milovat jeho vtipy. Abyste viděli další hry. Zapůsobilo to nebo něco? Jo, vypadá to, že dobrý. Plusy. Máme tady plusy a srdíčka. Oh yes, tady tam srdíčka. Pojď zábavně. Říct zábavný příběh. Třeba ještě chvilku jinuč. Já až to tady najdu, počkej. Romanticky. Přibylo nám romanticky, zamilované obětí, ne, koketní žert. Koketní žert. A osobitě smysl pro humor, vtipkovat o starých časech, vtipkovat, říct prostě vtip, dělat si legraci. Ale já jsem myslel, to tady asi, furt tam lítají srdíčka. Dobrý. Škoda, že ji nemůže zaspívat třeba to. To bylo dobrý, čekaj, romanticky.
Ty jo, pochválit vzhled ještě jednou, pojď do něj. A? Zábavně dělat obličeje. Jo. Fíha. Ale už mi tady smrdí ten můj sírový burger, já jsem to neuklidil. Je, no to nevadí, tak já to Never, vyhodím takhle, to Daddy. můžu, ne? John. Jasně, čeká. Good thing to bump. Oh, ona se přidala. Tak jo, pojď dovnitř, hele, teďkon. Já tady dodělám to jídlo. Pokračuje ve vaření. Pochopí to, jakože mají dovnitř. Jo, pochopila to, hodná holka. Hele, on je fakt zamilovaný. Ona má partnera. S prstýnkama, Johnny. Tak to je teda úder pod pás. Zase na druhou stranu jako... to není nemoc, že jo? Ty jo, no tak to je moc. To byl takový rozvraceč rodiny, jo? A to vypadá, že když má prstýnky, tak je asi zasnoubená, co? To nevadí, to nevadí. Dodělej to a jdem si sednout vedle. A můžeme jí začít povídat ještě jednou o té hvězdě, co jsme pomenovali a tak. Hlad, potřeba WC a možná si ještě dodělej na záchod, prosím tě, až to uvaříš, abys... No, to je jedno. Co tady máme? Karel už ví, že Simík Diana má vztah se Simíkem Johnny. Teď jsem to zjistil i já, no. To je teda nemilé. Tak uvidíme, no. Mně přijde, když tak rozbít pusu, no. Tak dělej, Kájo. Trvá ti to, fakt ti to trvá, jako. Hezky, lívanečky, šup. Jedem na ty nohy. Od kdy to hraju? Od pátku. No tak to už je tak nejvyšší čas, no. To za chvilku už asi skončíme tenhle ten díl. Au! Spálil se. I na úrovni 5 se spálil. Já bych tě jako pozval na jídlo, dá se tak jako na to kliknout a pozvat k jídlu třeba? Pozvat partnera k jídlu, ty jo, to jsem normálně dobrý, já bych to mohl normálně napsat. Normálně bych to mohl napsat. Jako ty rozhovory tam, nebo to, co si tam můžu říct. Co tady máme? Jíst v restauraci, no, to nechci jíst v restauraci. Co je tohleto? Pozvat k sobě Simíka, no to... Oh. to je dobrý, tak sedni, sice máme zahradní nábytek doma, ale to nevadí, i ten je pohodlný, hele. Počkej, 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 počkej. A ukáž, jak vypadá zblízka. Jo, to lítá. Neotravují, žijí, nemá. Ukáž, že jsi slušný. Jo, dobrý. Chutná jí to. Chutná jí tvojí lívanečky. Oh, smiliká! Zpíval smeliket, smeliket. Jo, a nějaká... Já jsem myslel, že to není jazzík, to je nějaký film, ne? Neuklízej to, neuklízej. Pojď. Je, ona to fakt jde uklidit, no to je teda, ale... romanticky... Zůstat u mě, ty vole, ne, to ještě brzo, počkej, to ještě brzo. Polož to, kašli na to, jak to vyhodil. Teď já to můžu udělat za vás, tohleto, tady ty věci. Diano. Je, ona normálně. On jde zase jako jíst, jo. No nejdeš, dělej. Šup. Romanticky, pochválit vzhled. Co ještě romanticky? Koketní žert? Tansani blá. Lerva? Ono jí asi byl bez těch lívanečků nebo co? Jenže když držet za ruce, jo, schválně, tak uvidíme první dotyk, jo. Jako sice jí tam lítá to srdíčko, ale teď se uvidí. Hinca ukáže pravda. Sice se u toho asi pomočím, ale to nevadí. Pojď, pojď romantik, ukaž to, ukaž co je v tobě. Ukaž co je v tobě. Ježiš, ona krutí hlavou. Ne, dobrý, dobrý. To vypadalo, jak když má oči v sloup. Počkej, ale ona se tam, tady se plní nějaký bar, tak já možná ještě? Erfna! Gava, bib! Mahar! Ježiš, tam má hlas.
Warblemeek? Jo, Diana Jones je štír, tak to nevím. Požádá to uklizení. Ale... Ne, nechce. Tak je to špatný. Tak je to špatný, nechce držet za ruce. Odmítla. Odmítla. Tyjo. To se nepovedlo. No on ještě ten měřič toho ještě není úplně plnej totiž. Kolik je? 7 hodin. Pořád máme ještě čas. Štír. Tyhle Johnny. Jdem i přes Johnnyho. Dělej, běž jí něco říct, pochválit povahu, povídat si, co to je tady to. Paparazzi. Beca bijou. Jdi to pryč. Teď na to není čas. Ježíš, ono je nějak blbě. Není ona těhotná, tyjo. Mawa nadi důl. Sobitě. Smysl pro humor. Říct tip. Musím jí dostat ještě na tady toto. Počkej. Charismatický. Shamu Zongi Kong. Wabla Dig. Parfu. Sabaga. Shatuzava. Přátelsky. Klepy třeba. Andrija. Dirty cat. Diana myslí, že Karel není špatný, no tak to už snad by měla ráno vědět. Ne? Ale co on tady jako, je to on trénuje asi charisma, to není jakoby ukazatel jejich vztahu, že? To se zase, pomalu vyrazím domů. Bylo by lepší se trochu odvázat příště, no tak jak chceš, tak se můžeme odvázat, samozřejmě. Tak se trošku odvážem, prozkoumávat galaxii, pojď prozkoumej galaxii. Už je čas k odchodu, uvidíme se. Je to štír. Jsi vyšel. Aha. No, uvidíme. Uvidíme, jak tohle to celý dopadne. Každopádně, už my se dneska asi, nebo určitě se rozloučíme. Já tady nechám ještě Karla chvilku. Cože? No, tak to nemáme toho moc společného. Nevím, jak se na to přišla. Každopádně tady mám nějaký přání ještě. Jít na rande s Diana. Jako půjdem na rande, ale ne, že bych to musel mít jako přání. No, jak říkám, hele, mějte se moc fajn, mějte se moc krásně, ještě jednou díky za shlídnutí tohohle dílu. Tyba, ona mě fotí u toho, jak sleduju hvězdy. Oh, ona mě jenom tady fotí. Běž pryč, kš. Nenarušuj mi moje soukromí. I když zase s paparazzi bych mohl jako být přítel, ne? Pozdravit. Já bych třeba chtěl být v novinách jako nějakých místních. No, o tom třeba příště. Hele, mějte se moc krásně. Díky za shlídnutí a u dalšího dílu se zase uvidíme. Ahoj. Pozdraví.